Zdravím vás, vážení diváci, při sledování dalšího nového videa, které zároveň odstartuje minisérii o rozvoji železnice. V tomto videu se zaměříme na vznik nových městských vlakových linek a jejich zastávek. A jak by taková městská vlaková linka měla vypadat? Především by měla zajišťovat rychlé spojení s oblastí, kde dnes není nějaká jiná kolejová doprava. V současnosti máme jednu naprosto ukázkovou, a to S34 dopravce KŽC, která spojuje Čakovice s Masaryčkou. A ještě je tu S49, provozovaná Arrivou. Ta sice jezdí za hranice Prahy, ale je to jenom jedna zastávka, takže bych to neřešil. Z Roztok se s ní můžeme svést přes Sedlec, Podbabu, Holešovice a Libeň do Hostivaře. A nejen tyto dvě linky projdou velkým rozvojem. U S34 se dokonce téměř zdvojnásobí počet zastávek. Po opuštění Masarykova nádraží zastaví na zastávce Praha Karlín, která bude i pro ostatní linky neodbočující na Negraliho viadukt. Poté zastaví stejně jako dnes ve Vysočanech. Praha Vysočany, jedno z nejdivnějších a nejšpinavějších nádraží v Praze, by mělo být během několika let změněno k nepoznání. Po Vysočanech zastaví u stanice metra Rajská zahrada. Po Rajské projede odbočku Skály. Zastaví v Satelicích a Kbelích. Tyto zastávky by se nějak měnit neměly. Ale ve Kbelích pak zastaví ještě jednou, konkrétně na zastávce Praha Kbely Nouzov. Poté už budou jenom Čakovice. Samozřejmě, že tyto zastávky budou i pro vlaky na Neratovice, pro které vznikne ještě jedna, a to Praha Třeboratice na samotném konci Prahy. S34 zde ale nebude nadále končit. Ta totiž bude prodloužena po bývalé cukrovarské vlečce až na čakovické sídliště, kde vznikne zastávka Praha Čakovice Zámecký park. Tato vlečka odbočuje od trati 070 ještě před nádražní budovou, takže pro S34 bude muset být zřízeno nové nástupiště. Díky prodloužení můžeme očekávat nárůst počtu cestujících i popularity a snad se někdy dočkáme i zkrácení intervalu. To je ale teprve začátek. Teď ale k té druhé lince. Pro S49 vznikne zastávka Praha u Kříže v blízkosti stejnojmenné tramvajové zastávky a nedaleké autobusové zastávky Kundratka. Jenom se trochu zarážím nad tím, že zde bude jezdit pouze S49. Sice se získá spojení do Holešovic, Podbaby a Libně, ale z této trati se dá dostat i jinam, a to na Masaryčku nebo na Hlavák, tedy do centra. Nebylo by lepší za cenu prodloužení jízdní doby vést linku S4, tak jako při nedávné výluce Negraliho viaduktu? Nejen odtud by se získalo pravidelnější spojení do Holešovic a Podbaby, ale navíc by se uvolnil i Negraliho viadukt pro vlaky na Kladno a obyvatelé této části Libně by získali i vlakové spojení do centra. Nicméně důspíš, že se na ní bude jezdit, protože nyní na ní Arriva nasazuje svá dieselová Dezira, i přesto, že celá trasa vede pod trolejemi. Tento stav se nejen Ropiru nelíbí, a proto se v nejbližších letech chystá nové výběrové řízení. A teď bych se přesunul zase úplně někam jinam, a to k S65 neboli na pražský Semmering. Tam se nedávno přesunula zastávka Jinonice blíže k metru a měly by se zde obnovit již dříve zaniklé zastávky Praha Hluboteby zastávka a Praha Konvářka. Takže se místní dočkají alternativy k lince 231 a častějšího spojení z Hlubočeb. A teď mi v hlavě běhá otázka, nebylo by vhodné na pražském Semmeringu zkrátit intervaly? Linka S65 totiž nekonkuruje jenom předspaným tramvajím do Řeb, ale i autobusům v oblasti Hlubočeb. Věřím totiž, že pokud by se místním nabídlo pravidelnější spojení, tak pražskému Semmeringu opět stoupne popularita. A co se trati týče, tak to je po stránce kapacity na tu zátěž připravená.
No a je tu ještě něco, na co kromě celé Prahy a Středočeského kraje čeká i obrovská část republiky a turisté přelétající k nám. Samozřejmě nemluvím o ničem jiném než o trati na letiště Václava Havla a lince S55. Linka S55 pojede odtud z Masarykova nádraží. Zastaví v Bubnech, u Výstaviště, v Dejvicích, na Veleslavíně, v Liboci, v Ruzini, na Dlouhé míli, kde vznikne velký přestupní terminál a na samotném letišti. Takže jaké linky to projdou rozvojem? S34, S49, S55 a S65. Tři z těchto linek se dají označit jako městské, ale dali by se označit i nějak podrobněji. Víte jak? Linka S34 jezdí z okraje Prahy do centra Prahy. Tomu se říká radiální linka, kdežto S49 jezdí z okraje Prahy taktéž na okraje Prahy a přes centrum nejede. Tomu se říká tangenciální linka. A tyto tangenciální linky by měly v Praze přibýt. Konkrétně to budou S61 a S71. Na jejich podrobnou trasu se ale podíváme až někdy jindy. Takže zatím ahoj! Aha, to se nezavře. We'll be right back.